Takže zdar z lidí a zdám novýho videa z Farming Simulator 22. U čtvrtýho dílu z naší série nově rozjetý, ale jste si mohli všimnout, to možná první pohled asi ne, ale nejsem na mapě ZD Vitostice, to asi pochopíte z názvu videa. A jsem na mapě, nebo československé mapě. Důvod je prostý. Mapa lepší, za mě, je, teda ty pole jsou tu menší. Menší pole, takže na single úplně pecka, jakože bude se víc stíhat, že jo, nebude všechno tak dlouho trvat a tak dále. Takže bude to jako čtvrtý díl, pokračujeme v sérii, akorát jsme se prostě přesunuli na jinou mapu. Myslím, že to dám jako i do názvu, něco jako velký přesun, nebo něco takovýho, abyste prostě věděli, že prostě jsme přesunutý jinde a hrajeme teda jinou mapu. Momentálně sklízím Chirok, to jsem říkal i ve vlogu, kdo neviděl vlog, první takový fakt historicky první vlog, takový rychlý info, co jsem točil, tak se koukněte, je to vlastně nejnovější video, co na kanále je, takže rozhodně mrkněte, napište koment, dejte lajka a odběra, znáte to. A my teda jdeme pokračovat tady v práci, protože prostě práce je neúprostná. A zapomněl jsem si stišit zvonění na telefonu, tak doufám, že mi nikdo nebude volat, protože ho mám úplně daleko od sebe, mám ho na posteli. Takže snad to bude všechno v pohodě. Nějaký info, to, říkal jsem to ve vlogu už, takže říkám, jako kdo neviděl, koukněte, ale jen takový info, proč furt šumím takhle sem, jo, doleva. Tak je to, že mám třetí monitor a momentálně mám hozený OBS, teda tady vlevo. Měl jsem ho vždycky vpravo a teď ho mám vlevo. Takže proto čumím na to a koukám, že ten monitor má nějaký lepší barvy než ten je to Samsung nějaký, já nevím, nový 102,5 nebo kolik, jako nic moc. Kvalita ale na to, že si tady hodím program, prostě úplně stačí, ale koukám, že má nějaký lepší barvy asi než ten můj, co mám ten Samsung. Ten starší, tak se možná prohodím. Bych si, že ho dal místo toho hlavního ten, co mám tady levo, ale uvidíme. Uvidíme. Ale jak na to koukám, tak to fakt vypadá to jako sytější. Ten můj mi přijde strašně světlej, tady ten jako tmavší, vypadá to fakt asi líp, anebo je to, že by to bylo jenom tím jako videem, ale to by mělo vypadat úplně stejně, že jo, když to prostě točím, tak by to mělo být prostě stejně. Takže ale to jsou takový jako, jak se mu říká, ne inside info, ty vole, offscreen info, nebo jak se tomu dřív říkalo, já už takový jako retro, znáte to. Takže, co k tenhle mapě, k tomuhle saveu, co jsem tady udělal a neudělal. Sklízel jsem jedno pole, já nevím, jestli to bylo ječmen nebo pšenice, něco takovýho, nevím, prostě je z toho sláma, jo, to je důležitý point vlastně, celý do toho je z toho sláma. Takže máme tam malinký poličko se slámou, to potřebuje pozbírat. Dále. Koupil jsem prasata, koupil jsem ovce, koupil jsem krávy do všech kravínů a do všech pasažerství všechno, co tady můžu mít za zvířata, nakoupil jsem. A ten čirok, co jsem tady sklidil, už tady ten kousek, tak jsem odvezl k prasatům. Protože prasata by měly teď být chvilku pohoda, jako obstaraný. A teďkon, co budeme vozit, co sklidím teď na posléze, tak to půjde na statek. Aby jsme měli něco do zásoby, pak se to převeze podle potřeby prasatům, jak to bude prostě potřeba. Takže tak, bojoval jsem tu s GPSkou na začátku, nevím, prostě nechtělo se mi to tu ukazovat vodítka a přitom jsem měl zaplý. Tak jsem to vymazal ten mod, nainstaloval jsem ho znova a má to jeden, nevím co to bylo, ale jako důležitý prostě je, že to fakt čí, protože prostě jsem si uvědomil, že normálně už asi jako nemůžu hrát bez GPSky, že jsem si fakt na to tak zvyk, že to prostě, nevím, nebavilo mě to, já jsem chvilku hrál právě to první pole, co tam máme tu slámu,
tak jsem sklízel bez GPSky a já myslel, že umřu, jo? A to je jako malinký pole v tom oproti tomuhle, úplně jako mini, jaturní. Na odvozu samozřejmě 310, Rko, 3 náprovový flígl, kombinace jak vyšitá, parádička, takže budeme asi plný po tomhle sypání, takže rovnou odvoz ukážeme. A chtěl bych zase v této sérii klasika míchat prostě nový i starý stroje prostě dohromady, jo. Nemít to čistě rozdělený, že jenom nový, ale nový i starý prostě a tak nějak jakoby dle potřeby prostě budem používat na něco starý stroje, na něco nový stroje. Takže uvidíme. Ale právě třeba tu slámu by jsem chtěl, jelikož je to kousek od kravínu, nebude tam žádný moc velký extra přejezd, tak by jsem chtěl třeba vzít nějakou 69 nebo něco nějakého takového Z-turka. Můžeme si to když tak připravit. Můžeme si to když tak připravit potom na konci videa, když zbyde čas. Když já si myslím, že čas nám moc nezbyde kvůli tomu, že tady toho je fakt jako dost, protože vlastně tady za tím remízkem vzadu, tam vlastně je to ještě vlastně skoro celý, no, tam jsem dvakrát objel souvrať a to je ende, takže jako určitě to stejně nestihneme v tomhle videu dosít, to asi určitě ne, takže práce jak na kostele. Časově jsem na tom, jak jsem říkal ve vlogu, dost bídně, vytížený, prostě práce kolem baráků našich, prostě tamhle pomoc někomu, furt prostě už to zase to začalo, no, prostě hezký počasí, už se zase maká venku, už prostě ten čas zase bude jako na štýru, ale budu se snažit prostě, když už aspoň ne třeba to herní video nějaký, zkusit natočit takový nějaký rychlej vlog. A plus musím se dokopat k tomu, abych vám natočil ten studiový vlog, neboli room tour, neboli říkejte si tomu, jak chcete. Prostě ukázka toho, co tady mám, nemám, prostě já toho tady moc teda spíš nemám, než mám, ale známe to. A já potřebuju tady přesně nahoru, jenže já jsem to tam nahoru to nezlomím, no, takže prostě tak a tak to vezmem tudy. Jak mapa za mě je hodně luxus, jako asi není jako mapa, která by mě bavila ve FS22 víc, jako ty vidělstice byly dobrý, všechno v cejku, ale prostě s tou československou to se nedá, akorát nechci prostě, jo, tam z těch vidělstic byly 3 videa a nechci se mi zase začínat jakoby další série, prostě doma je pokračujem dál, akorát jsme se prostě přesunuli na jinou mapu, myslím si, že to oceníte, protože prostě jako je to lepší tohle mapa. Myslím si, jak divácky, tak pro mě hratelně, myslím si, že prostě je to lepší. Doufám, že to sypu. Jo, sypu to asi dobře. Je to dobrý. A zpátky to vezmeme tudy, kudy jsme přijeli. Protože to bude nejkratší vzdálenost. Ať nám to odsejpá ta práce, ne? Není čas ztrácet čas, jak se říká. Jak to říkal vládě, ne? Videos. A to, když se mu to ani nevím, jestli ještě točí, nebo jestli ještě nějak jako dělá nějaký ten podcast, ne, taky vládě, dělal, nebo viděl jsem aspoň nějaký ty podcasty od nich, tam asi ve třech byly. Tak to vím, ale jinak jestli točí ještě nějaká reakce nebo něco, vůbec netuším. Koukal jsem teď na retro videa od Minecraftáka, nebo spíš jsem koukal na ten jeho druhý kanál, na ten, co měl vedle toho Minecraftáka, tak měl ještě Gamecraftáka, nebo on furt jako existuje, furt ho najdete, jo. Tak jsem koukal na ty starý unboxingy prostě, co tam dělal na ty World of Warcraft prostě z vydatelské edice. A jako to je hodně retro, jako abych přiznal, jako fakt se vrátil do dětských let, ty jo, kdy se na to čuměl, byl jsem s tou úplně hotový. A někdo mi volá, no, já tam prostě nejdu, nestišil jsem si to, prostě to a hovnost, nepřipravenost, to je, lidi, tomu se říká nepřipravenost, ale prostě nejdu to tam típat. A nebudu to ani stříhat, prostě normálně poslechnem si znělku na iPhone a bude to prostě dobrý. Prostě iPhone má hezkou znělku. A jinak iPhone teda, když jsme u toho, tak si můžeme rovnou, mi to nahrálo, můžeme se pobavit. Mám teda tu iPhone 7 a furt mi slouží teda. iPhonek pěkně slouží.
vlastně ten vlog je točený taky na ten můj iPhone, co mám, na tu sedmičku. Myslím si, že v obrázku, myslím, že to bylo ve Full HDčku, takže si myslím, že to není úplně tak jako špatný, to Full HDčko za mě jako dostačující, jo, jako, jo, co víc prostě, ale jako Full HDčko dobrý. Kdyby to bylo HDčko, tak jako, já třeba zase nejsem člověk, který úplně jako na tu kvalitu toho videa je nějak jako, je jako fixlej, když to není prostě jako úplně rozpixelovaný, že člověk nepozná, co je strom a co je člověk, tak prostě za mě pohoda. Tak, já jsem to chtěl uložit si to. Mám nějaký spalený loket, bolí mě to jak sepině. Dneska jsem, já skáču z tématu, jako do tématu, jo, ale to jste asi jako zvyklí, že mě to jo, ale momentálně mám už třeba shrnout dnešní den, jo. Dnešní den byl, že jsem vstal, ranní očista, znáte to, prostě klasika. Šel jsem vozit dřevo k naši, to jsem dělal 2 hodiny, 2,5. Přišel jsem na byt, dal jsem se sprchu, najedl jsem se, až jdu točit video. Takže prostě to nabitý a teď dotočím video, zkusím ho dát uploadovat a pak zase prostě letím mimo dům. A no, mimo dům, mimo byt. A jdu prostě zase něco tvořit ven. Prostě to na prd a potřeba bych, abych stíhal všechno to, co bych potřeboval stíhat, bych potřeboval, aby ten den měl třeba 48 hodin, jo. Což bohužel teda nemá, no. Jo, ale jako potřeboval bych to jako jos, no, abych stíhal všechno to, co bych stíhat jako chtěl. Přemýšlím, že miniatury asi nechám. No má co bylo s tím vyhostit. Takže to asi nechám stejný miniatury. Myslím si, že jsou hezký. A nebo mně se ty, ta miniatura aspoň líbí. A je škoda o to přijít, jako když jsem natočil ty 3 videa, prostě na těch vyhosticích bylo na hovno, jak to oni ty pole byly velký, tak to prostě než člověk dodělal nějakou práci, aby člověk mohl točit jako další, tak to sežralo strašně, strašně moc času, no. Tohle myslím, že je zrovna asi největší pole, co tady jako na té mapě je. A pak už jsou jenom taky jako menší. A to si myslím, že bude pecka. Tak. Jinak včera hokej, že jo, Česko-Kanada. Trošku škoda, tyjo, jak jsme dostali na tom prodloužení ten gól. Už to vypadalo tak nadějně, jak jsme dorovnali. Ale prostě hold byly lepší asi. Prostě jo, vždycky vyhraje ten lepší. Takže uvidíme, co bude ve čtvrtfinále. Ale jako, myslím si, že to bude o ty medaile jako těžký potom, jestli bychom se dostali až tam. Takže uvidíme. Ale napište schválně, jestli sledujete taky hokej, nebo jestli to jde úplně jako mimo vás, prostě jako co, okej, nesleduju, prostě kravina, anebo jestli jako koukáte, fandíte, anebo jenom se nebo jestli čeknete jako výsledky, prostě no, jak jsme vyhráli, nebo jak jsme prohráli. Tak, já vysunu rouru. Rouru. Máme krásných 13 minut natočených, úplně paráda. Vocejpá to, krásná práce. Tak, a tamhle je ten malý kus, tak tam bych to šel asi dosekat potom. Protože tamhle na tamtý straně, tam to je asi prosečený až za ten remízek, jestli dobře pamatuju si. My jsme udělali tamhle ten kus a tím pádem pak nám bude zbývat už jenom ta půlka za tím remízkem a bude to úplně jako paráda. Teď bych se chtěl ještě, až dotočím tohle video, dát to uploadovat hned, prostě dneska máte ještě tak video ještě. A chtěl bych sem ještě zkusit zprovoznit ten Minecraft, nebo proto já jsem říkal, že jsem začal hrát Minecraft, to jako jo, ale začal jsem ho hrát na noťasu a na velkém kompu ho nemám na stoláku a docela mě to na tom noťasu jako chytlo, jak jsem říkal. To je docela dobrý zabiják času prostě a hlavně taky nostalgie jak prase prostě, jo, jsem to nehrál. No, dlouho jsem, nebudu ani počítat, nehrál jsem to fakt dlouho Minecraft. A zdaleka nevím teď, jak tam jsou ty nové věci, jako jak se co dělá prostě, nebo nějaký ty nové vychytávky prostě, já jsem to fakt ten Minecraft jako prostě starý, že tam skoro nic nebylo.
tak by jsem docela chtěl zase si to zahrát, vošahat si to a buď bychom z toho něco natočili, třeba jedno video a uvidíme, jaký by to mělo slednutí nebo nemělo, já si spíš myslím, že ten Minecraft jako se asi moc chytat nebude. Ale říkám, jako je příjemný, jako žrout času, ty jo, na nudu úplně pecky, když takhle si chcete jako úplně vypnout, tak to je jak farming, že jo. Prostě vypnete u toho, jo, jedete si pecičky. Já jsem si tam dal ještě míru milovnou, ne, takže žádný jako ty monstra a tohleto. Takže jsem si fakt jenom v klidu stavěl, kutal a prostě hezky. Takže jsem přemýšlel, že bych to stáhl jako na velkýho kompa a že bych teoreticky z toho mohl zkusit něco natočit, jo. Ale znáte mě, já vždycky řeknu, jo, to natočím, to natočím, to natočím, jo, a pak prostě není čas, není čas, není čas a neudělám z toho nic, jo. Takže jako nerad bych sliboval, že z toho něco bude nebo nebude. Spíš by mě zajímalo, jestli byste o to vůbec stáli. Tak když tak písněte do komentářů. Případně, jestli se k tomu někdo nevyjádří, tak kdybych si to fakt nainstaloval a hrál i na stoláku tady, tak bych z toho zkusil když tak natočit podle času samozřejmě jedno video a podle ohlasu bychom pak prostě viděli, jestli jako o to zájem je nebo není a podle toho by se nějak jako rozhodovalo dál. To je třeba CSko, když jsme točili s klukama, tak to moc shlédnutí nemělo, jako že tam bylo na tom CSku přes 100 shlédnutí, jak to bylo hodně, prostě většinou to bylo za 30, 50, takže asi někdo na to kouknul. Ale takový úspěch prostě po farmingy to asi tady nebude mít jako na mém kanále žádná jiná hra. Ale zase si myslím, že Minecraft už dospěl třeba do takové té fáze, že jak to fakt točili všichni tenkrát, když to fakt byl ten boom, že jo, děcka, tohleto, každý se na tom chtěl prostě nahrabat, protože Minecraft prostě byl sledovaný. Teď mi přijde, že už to tak jako opadlo a fakt to hrajou ty hráči, prostě co je to fakt jako asi baví a chcou to hrát, že jo, prostě že už to není tak jako to bývalo dřív. Vám, že jste mě pochopili jako tu message, kterou jsem chtěl touhle větou předat. Já doufám, že jo. Tady toho moc není. No, tamhle to už pak, jako to asi, říkám, máme nějakých 17,5 minuty jako natáčecího času. Myslím si, že to asi nestihneme určitě to dodělat, ale. Ale už mi toho minimálně aspoň nebude zbývat tolik na to dosekání. A budeme se moc pak vrhnout asi v příštím díle na ten sběr slámy. A asi nějakýho zetora bych vytáhl ze stodoly. Co vy na to? Jakou já nevím. 77, 69, něco takového, nějakýho horálka k tomu hodit, to by nemuselo být podle mě špatný. Já mám otevřený okna a bydlím u statku, jak jsem říkal, prostě naproti mám, prostě naproti sobě mám hned dílny a vozový park a prostě takhle pod bytovkou kousek tady tím směrem takhle jakoby šikmo za mnou, tam prostě je kravín, dva kravíny, masní krávy tam máme, no, máme, jo, už. Dělal jsem tam, takže prostě furt máme, je to prostě, furt mluvím jako máme. Takže tak, takže jestli musíš nějaký RK tady jezdit, tak se prostě. Něco tu vrčí, no, oni ty sluchátka to strašně tlumí, ale něco tu teď vrčí. Takže doufám, že mi to nebude úplně ničit zvuk ve videu, to bych úplně byl naštvaný. Ale zase je to zemědělský stroj, prostě, že jo, točíme zemědělský video tady, že jo, farmingy, aspoň máte real sound. Takže pecka. Přemýšlím tak nějak v hlavě, co jsem ještě chtěl říct, co jsem neřekl v tom vlogu, v tom rychlém infu a chtěl jsem vám to říct nebo neříct. Jo, tu oktávku mám tedy druhou, koupil jsem stříbrnou ještě od táty, takže ty momentálně mám dvě oktávky 1.9.66 a tam někdo pod ten vlog psal, že jako sama oktávku, že bylo třeba to video zajímalo, takže uvidíme teda. Jinak na tom vlogu, když jsem koukal teďkon, tak tam bylo nějakých 170 shlédnutí, takže děkuju, 33 lajků, pecka. Děkuju vám moc, já jsem rád, že prostě když dlouho nevydám video a pak to tam bouchnu a nehodil jsem to nikam jinam, ani na Facebook, ani na Instagram, prostě čistě jenom YouTube, tak furt ty lidi se o tom nějak jako dozví a prostě pecka, jako mám z toho radost. Ty jo, vyjde mi to, mám 71%, já bych to chtěl příště jako dozadu, no, otázka je, jestli mi to nevyjde, tak budu mít zrovna roudu pěkně takhle jako
do obilí a to se mi vůbec nehodí, no tak doufám, že to nějak vyjde a dojedem a konec a pak přijedem s Erkem a vysypem samozřejmě. Mám něco na podložce tady, tyjo, dělá mi to tu bordel, taky nějaké drobky, ale ty já jsem by to taky chtěl tu podložku novou, na to koukám, už je sešoupaná, tyjo. Mám teda Hyperxovou, ale to je už taky jako leta, no. Tak si možná udělám radost a zainvestuju trošičku. Já doufám, že obraz bude dobrý, já říkám, koukám na to tady na monitoru a vypadá to obraz dobře, takže cajk, jako nastavení nic jsem nedělal, mělo by to být všechno tak, jak to jako bylo. A mělo by to teda všechno fakt čit. Zase díleček, já nevím, no, těch půl hodinky, já si myslím, že to je takový jako asi nejlepší, těch půl hodiny, prostě ten díl, to je jako akorát. 20 minut mi přijde jako kratoučký a protože, nebo kratoučký, ono jde o to, že ono za těch 20 minut se té práce moc jako nestihne udělat v tom videu, jo. Takže, jako třeba nasledování jako dobrý, že furt jako udržíte víc tu pozornost, než o těch 10 minut víc na tu půl hodinu, ale za těch 20 minut se fakt toho stihnout jako v těch farmingách moc nedá, prostě no, jestli to nějak jako neprostříháte, že jo, tam uděláte kus, pak střih, jo, a zase já chci prostě, aby to bylo jako autentický a prostě to, co uděláme, prostě uděláme, no, prostě tak to je, takže ta půl hodinka si myslím, že je ideál, a zase delší video než půl hodiny, už si myslím, že pak je takový fakt jako zdlouhavý a už jako třeba většina z vás to ani třeba nedokouká, jako nekoukal jsem na statistiky nebo tak něco, ale myslím si, že to tak je. Erko fakci. Já jsem si nedával jiný závaží. Jo, nedával jsem si jiný závaží, já jsem si ho tam přivez na statek. No jasný, já jsem si ho na statek přivez. Ale ještě jsem si ho necvak, že jo. Mám ho tady? Já vím, že jsem ho sem. Jo, tady je to jedno a tady bych měl mít druhý. Jo, to je to černý. To by mělo jít na Erko. No, tak až já jsem, kdyby si to vzpomněl dřív na to, tak jsem ho tam mohl cvaknout, jak jsme jeli vysejpat. No, ale tak to už je hod pozdě, že jo, tím už to nic nedá dělat. Tím prostě už nic nedá děláme. Ale, chtěl jsem se kouknout ještě v rychlosti na ty Zeto hry. 77 tu máme, 69 tu je. Krystal tu je, 81 tu je. No, takže něco vyberu a něco si snad připravím teda do dalšího dílu na tu slámu. Ale dal bych nějakého Zeturka, dlouho jsme nejezdili s žádným Zetorem a myslím si, že je to taky trošku škoda. I když mě teda jako asi v globálu jako baví víc ty nový stroje, no. Ale starý prostě jsou taky, že jo, dobrý. To jako, to je jasný. To jsou držáci. Tak. Blížíme se ke konci. Bohužel ne sklizně, protože nám toho zbývá tady furt jako dost, ale jako ke konci videa mám nějakých 23 minutek. Takže ale dobrý, že aspoň tohle jako posečeme. A už mi zbyde jenom tady ten lán. A to už si jako za kamerou udělám úplně v pohodě. Chtěl bych tady ještě zprovoznit ten Minecraft, takže asi jako pokračovat hned nebudu. Stopnu natáčení, dám to uploadovat, nahrám miniatury, bla bla bla. A dám cíčko a pak půjdu asi zprovoznit ten Minecraft. Zkusit, jo, vidíme, ale jako jsem to zprovoznil na noťasu, tak by to neměl být problém úplně stejným způsobem to zprovoznit aj na stoláku. A čeknu, kdo mi volal, jo, samozřejmě. Vyřídím klasický hovor. A tak no, no vidíme. Takže váš úkol v komentářové sekci, jasný, napište, jestli byste chtěli videa z Minecraftu, kdybych ho hrál. V mém podání, jestli chcete prostě videa z Minecraftu. Takže to, a ještě něco jsem chtěl.
ten Minecraft mě zajímal, nebo zajímá váš názor, že jo, samozřejmě, jestli jako jo nebo ne, a ještě jsem něco chtěl, protože já si možná vzpomenu. Takže věc jsem... Brčí, brčí, já si myslím, že to tady slyšet možná bude v tom videu. To, že prostě to přímo pod barákem. A to se nedá dělat, jako ty se udělal aspoň hezky, jo, ale když jsem přišel, když jsem vozil to dřevo, tak pršelo a přišel jsem na byt a vypadalo to jako, že bude úplně brutální bouřka. Teda byla teda včera večer, to byl masakr, to byl úplně průtr, že slejváky, vždycky byl ples, to rozsvítilo celý byt, prostě masakr. Takže hustota, no, vždycky prostě říkám, no, teď přijdu zase kroupy, prostě rozbijeme to auto, že jo. A prostě schízečky trošku, ale nic z toho se nestalo naštěstí a jsme zdraví, takže pecka v rámci možností zdraví, že jo. To jsem přepálil. Tak, 26 minut je natáčení, já si myslím, že úplně pecička. To už šlo fakt jako pěkně, doufám, že mi to vyjde dozadu. A zbyde nám teda na dodělání tohleto. A to už je, to co jsme sklidili je teda o dost větší lán než tohle, to už je jako otázka chviličky, než to padne. A ještě jsem se chtěl kouknout, ty mě cvaklo, že koukám na ty zetory a já tu nemám ale žádnýho horala. Z nějakého důvodu. No, já tu nemám, no, tak musím stáhnout horala, no. Já jsem si jako promazával nějaký mody, ale tak na tom čekal, že toho horala si jako asi nesmáznu, tak... Hod, chybička se vloudila, takže prostě musím stáhnout horala na příští video. Pokud teda budem dělat tu slámu, jo, samozřejmě, ale já bych sem chtěl. A natočit to, samozřejmě, anebo udělat třeba jinou soupravu. Že bych jako, ale ne, dáme Zetora starý, ale teď mě jako ještě napadlo dát třeba novýho Zetora, jo, třeba, já nevím, Forteru 150 HDčko, nebo Krystala 160, 170, takže ještě to mě jako napadlo a vzít tomu třeba toho Pettingera dvou nápravovýho, že by to třeba taky nemuselo být úplně škaredá kombinace, ale uvidíme, no, stáhnu toho Orala, uděláme ty dvě kombinace a rozhodnu se. Ale já když prostě cíleně nenatočím video fakt se starou technikou, tak většinou fakt používám tu novou a chci tady mít prostě i tu starou. Ty mi videa jak se starou, tak s novou technikou. Tak, každopádně, máme to. Teda, tady ten kus, co jsme potřebovali sklizený. A já se s váma teda rozloučím. Budu teda uploadovat. Pak dám čouda, pak jdu zkusit Minecraft a uvidíme, co z toho bude. Takže já vám děkuji za všechno podporu, sdílejte, lajkujte, komentujte a těšte se na další videa z mé produkce. Mějte se krásně a čus!